Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa. Dneska je tady story time a je to story time ze Soy Luna Live, jak jsem potkala herce, vlastně jak probíhal můj koncert, ale více se zaměříme na ty herce, no a jdeme na to. Hnedka z začátku bych chtěla probrat takovou věc, vlastně už nad tím přemýšlím docela dlouho. A tou věcí je, z jakého důvodu si lidi myslejí, že je Soy Luna jenom pro malé děti. A jako já jsem v tom nenašla vlastně žádný vodítko, který by mi pomohlo k tomu, jak na to vlastně přišli. Leda, že by si přečetli někde nějakou Wikipedii nebo něco. Ale prostě Soy Luna je seriál o středoškolácích. Na tom není nic dětskýho. Je to seriál o zpěvu a o bruslích. Na tom taky není nic vyloženě dětskýho. V seriálu hraje polovina kluků, což vlastně nechápu, z jakého důvodu se ten seriál považuje za jenom holčičí a kluci jsou za to šikanovaný a hejtovaný, takže je snad bruslení holčičí sport nebo jenom dětský sport? Třeba tohle to úplně nechápu. Prostě Soy Luna je můj nejoblíbenější seriál a já ho budu mít ráda i nadále, takže prostě nevím, proč se některý lidi snaží v komentářích psát, že je to prostě seriál za prvý třeba jenom pro děti ve věku 4 let a nebo za druhý, že je to vyloženě jenom pro holčičky a nemůžu na to koukat kluci a takhle. Pokud jste starší nebo kluci, máte rádi Soy Lunu, tak na tom nevidím nic špatného a já prostě jsem s váma, nebo jak to říct, já vás v tom podporuju, mějte to rádi, proto taky točím na YouTube videa se Soy Lunou, abych prostě dodal odvahu vám, ale hlavně i sobě. Ale prostě jde o to, že mě nezajímá, že se nějaký lidi myslí něco, my prostě jsme Soy Luna faninky, fanoušci, my máme všichni rádi Soy Lunu, je tam něco, co nás spojuje. A proto taky dneska točím storytime ze Soy Luna Live, protože vím, že se 95% z vás na Soy Luna Live nedostalo. Proto jsem natočila i vlog, i haul. Teďka točím storytime. Celý to začalo tím, že někdy kolem 10.11. večer, den před Soy Luna Live, už jenom pár hodin předtím, než mi odjížděl vlak, jsem zjistila něco, na co jsem čekala celého půl roku. A to bylo, v jakém hotelu budou herci ze Soy Luny. Zjistila jsem to podle tohohle screenshotu. Je to prostě černo a v tom černu je červená skvrna. V tu chvíli mě napadlo, že bych se mohla podívat, jaký jsou v Lipsku budovy s červeným nápisem. No a našla jsem originál budovu, která vypadala úplně stejně jako ta červená skvrna a došlo mi, že jsem asi hodně blízko. Takže jsem začala hledat okolo té budovy podobné hotely, protože ta fotka byla vyfocená z hotelového pokoje, což znamenalo, že naproti té budově prostě bude ten jejich hotel. Tak jsem našla jeden hotel, napsala jsem si adresu a byla jsem si jistá, že na to místo ráno dojedeme. Ještě pro upřesnění, jela jsem s kamarádkou ze třídy, která není teda úplně fanoušek Soy Luny, ale koncert se jí moc líbil, tak jenom tak pro ujasnění. Takže já jsem jela na vlak, kde si mě na nádraží vyzvedla, protože už má auto a jeli jsme autem do Lipska. Teďka jsme přijeli k tomu hotelu a jak se tak na to dívám, budovač s červeným nápisem prostě nikde. Obešla jsem hotel, viděla jsem přesně tu budovu, jenže úplně z jiného úhlu, než byla ta fotka focená. Takže jsme auto zaparkovali, koupili jsme si lístek a říkám, no tak se tam jdeme jenom podívat, za půl hodiny budeme zpátky. Šli jsme, nic jsme nenašli, chodili jsme třeba půl hodiny v různých ulicích a prostě nikde nic. Fotka vypadala, že byla vyfocená z nějaký radnice, která tam byla a říkám, dobře, asi byli někdy na výletě, prostě to takhle vyfotil a nazer bazar. Kašlem na to, jedem se někam podívat, prostě někam nakupovat nebo něco. A vycházíme ulicí, že půjdeme k autu a víte, co nevidím? Prostě před jakousi budovou stála skupinka holek, celý nadšený, v ruce měli dárkové taštičky, papíry, dopisy. V tu chvíli mi bylo jasný, že tam pár hodin skejsneme. A popravdě byli jsme tam 5,5 hodiny.
Mezitím jsem tam teda potkala jednu holku z Česka, Péťu, za což jsem strašně vděčná, že tam byla se mnou, protože jsme si rozuměli obě dvě, takže jsme si měli o čem povídat. No a po 5,5 hodinách se v okně objevila Karol s mobilem v ruce a začala točit Instastory a všichni tam brečeli, křičeli, šíleli, bláznili, bylo to úplně neskutečný. A potom, co dotočila Instastory, tak na nás ukázala, že půjde dolů a v tu chvíli prostě všichni začali křičet ještě víc. Takže se tam nastoupili hezky, že prostě po pořadě takhle každý ho obejde. My jsme mysleli, že přijde hned. Trvalo to 3/4 hodiny. Takže další 3/4 hodiny jsme tam stáli jako trubky, všichni takhle v zástupu. A pak najednou přijelo velký černý auto. Vylezl z něho ten sekuriták, který ho všichni prostě známe. Začali obvolávat Karol, prostě slyšeli jste, jak ten chlápek říkal něco Karol, už můžeš jít, nebo tak něco, prostě vím, že tam něco takového říkal. Karol, on řekl slovo Karol. No a po 5 minutách, co teda spolu volali, vyšla Karolina máma, sedla si do toho černého auta a pak najednou vyšla Karol a začala obcházet všechny lidi. A v tu chvíli já jsem spustila livestream, který jste měli možnost vidět, bylo na něm, v tu chvíli na něm bylo něco přes 1500 lidí a pak ho dohromady vidělo asi 10 000 lidí ještě ten den, takže nevím, kolik tam bylo na konci, jestli tam bylo 20 000 lidí, že to potom vidělo, to nevím, ale vím, že to bylo docela hodně a ten livestream měl úspěch. No, takže celý moje setkání s Karol jsem natočila na livestream a vím, že hodně mě třeba holky i jako vyloženě hejtily za to, že jsem zapnula livestream místo toho, abych si udělala perfektní fotku, jenomže mě to vlastně za to stálo, protože v tu chvíli, přímo v tu chvíli, jestli 1500 holek plus nějaký kluci prostě seděli u toho livestreamu a viděli Karol naživo, tak to mi za to stálo víc, než abych si udělala kvalitnější fotku. Já mám tu fotku i tak, mám prostě screenshot z toho videa, sice to není tak kvalitní, je to celkem příšerná fotka, takže si ji můžu vytisknout jenom v malém formátu, ale prostě mě to za to stálo. A zhruba půl hodiny na to teda potom ještě přišel Ruggero, Valentina, Malena, Jorge, Pedro a ty se s náma všichni vyfotili, no a pak kdo se nevyfotil, jelikož asi zaspali a přišli o hodně později, tak to byla Kiara, Anna a Michael. A toho přesně nevím, jak se vyslovuje jeho jméno, ale prostě víme, myslím Simona. Takže mám celkem fotku s 6 hercema, plus 3 nemám. Jelikož jsme do Lipska přijeli v 10 hodin a od hotelu jsme vycházeli v 3:30, tak už nezbylo čas na prostě nějaký procházení po městě, nakupování. Rovnou jsme si jeli vyzvednout lístky od našeho hotelu. No a víte co? I přesto, že se prostě můj kamarád se nechtělo, tak jsme okamžitě šli k hale na Soiluna Live a tam jsme taky nějakou chvíli čekali, ne že ne, tam jsme čekali. Hlavně nás furt posílali zpátky, pak zase na druhou stranu. To obejít tu halu trvalo třeba 10 minut, to mělo třeba 150 metrů prostě a takhle 4x nás vraceli, to bylo fakt hrozný, ale nakonec teda začali pouštět až v 5 a my jsme právě někdy v 5:10 už jsme byli uvnitř haly, kde jsem si teda koupila merch, pak jsme si našli nějaký super místa hnedka vlastně kousek od pódia a to bylo taky zajímavé. Měla jsem lístky, už jsem říkala, někde vlastně na konci té haly. Dejme tomu, že tadyhle máte pódium, já jsem měla si je tady, ale místo toho jsem seděla takhle tady někde. Takže jsem seděla fakt hodně blízko pódia a byl to neskutečný koncert, který prostě mám navždy tady v srdci. Takže čekali jsme tam hodinu, no a v 6 teda oznámili, že začíná Soiluna Live. A když přišla Karol na pódium,
tak jsem byla hrozně v šoku. Ale už to nebyl takovej šok, jako před tím hotelem, jelikož jsem ji právě asi 2 hodiny před koncertem prostě potkala u hotelu, tak už jsem nebyla tak jako naadrenalinovaná na ten koncert, ale došlo mi to v půlce písničky, v půlce první písničky Alas, kdy jsem vlastně začala brečet ještě víc, než na začátku té písničky. No a pak jsem začala brečet ještě víc, když přišli úplně všichni herci na pódium. To bylo ještě horší, takže já jsem se celkem povrčela 3x. No a potom celkově celý koncert prostě dopadl výborně. Odkaz na můj vlog z koncertu, kde můžete vlastně vidět víc, najdete si dole v popisku videa. Potkala jsem tam vlastně dohromady asi 15 holek z Česka, kde chodili vlastně s mými matričkama, měli moje deníčky, náramky, což bylo úplně super, podepisovala jsem tam ty deníčky. Takže jsem ráda, že se vám nakonec deníčky líbily, hlavně s tím, že tam je prostě ta fotka, kde můžu napsat i věnování, takže kdo ještě ten deníček nemá a chtěl by ho, tak pořád máme na e-shopu, takže dole v popisku videa si můžete kliknout. A jdeme dál, to bylo tohle a úplně vlastně na konci při poslední písničce za mnou přiběhly 2 úplně úžasné faninky, se kterými jsem vlastně kterým jsem přišla na livestream jednou, dělala jsem to vlastně na video, což si můžete pamatovat streamu s faninka nebo tak nějak se to jmenovalo. No a ty teda byly úplně úžasný, takže ty tam v tom vlogu můžete vidět taky. Pak ten koncert skončil a já jsem byla celkem v pohodě celý ten koncert. Jenomže pak jsme prostě z toho koncertu odešli a mně teprve docházelo takový to, že jsem je fakt všechny potkala a můžu říct, že koncert byl v neděli a celý pondělí, úterý, ale i středu jsem prostě probrečela v určitých chvílích, kdy najednou to na mě přišlo a došlo mi, co se vlastně všechno v tu neděli stalo, tak teď mám husí kůži, kdybyste to věděli, jo, protože o tom vyprávím. Tak prostě se mi to všechno navalilo sem a měla jsem chvilky, kdy jsem z toho byla emočně trošku na dně, protože přece jenom potkat 9 svých nejoblíbenějších herců je něco neskutečného a já musím přestat teďka mluvit, jinak se tady rozbrečím znova. Takže tohle to bylo všechno z dnešního videa. Když tak se omlouvám, myslím, že jsem byla taková zpomalená, ale já jsem teďka poslední dobou hrozně unavená, protože jak byla ta Soiluna Live, tak jsem nespala den předtím a nespala jsem ani moc potom. No a teďka mám dohánění ve škole, protože jsem nebyla předtím ve škole. A ještě k tomu mám ten svůj kroužek, kde právě jsem byla teďka 4 hodiny v jumpu a furt nespím, takže jsem taková trošičku úplně ojeta. Doufám, že vám to nevadí, ale moc ráda jsem si popovídala o Soiluna Live, protože to byl jeden z mých nejlepších zážitků. Tak to by bylo teda už konečně všechno, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa a ahoj!